Milanku? No, Slyšíš mě? ano, Asi si prohrál, ne? jo. Mohl bys těm tvým negramotům říct, ať mi sem nechodí psát ty sračky, že jsme to vyrovnali a pak jsem ti řekl, že budu žrát jednoho. Moji jsou blbý. No tak Dva, ne? ne, jednoho a oni mi tady budou nadávat do rodiny, kvůli tomu já to nebudu plnit, Pavlo, aby mi tady začali psát o tebe. Jo, nenadávej. Rakoviny a takový tady píšu. Tak jako Jo. nebudu. Nechceš teda ještě jeden, že bys teda fakt sežral ty dva? Ne, nechci. Ne? Ne, já chci sežrat jednoho. OK. Ty piče, já to ani nevyndám z toho. Umři, zablokovat, vypněte chat. Ale nečti to ne, tak proč to čteš, Serdane? Tak to jsou negramoti od tebe, no. Ty vole, Milan, tak ti nezávidíme. Dej si ještě radši jeden, Milan. Co? Že bych žral dva, ne? Ne. Tak když už tak ať žeš pořádně. Ne. Vůbec, počkej, já si očistím tu pánvičku. OK. Milane, slíbil si, že to nevyplivneš, jo? Prosím tě, přestaň, píčo. Který úkol já jsem nesplnil? Ty jsi to vojebával tady, tak přestaň. Co meleš ty vole, já jsem zežral, pičo, voleš 5 červušek. No, určitě. A padaly ti mimo hubu a takový. Fuj. Ty, co to mele, ty pičo, jsem to zežral všechno, ty vole. Ukaž to, jo, tak ukaž tu mističku teď hned. Ne všechno, ale zežral jsem jich 6, ty vole. 6 jsem jich Já zežral. jsem celou žlici, debile. Celou žlici vrcholatou. Která šla bokem. No, určitě. Jo, máš pravdu, já podvádím. Já ale věřím tomu, že by si teď zapl tu kameru, jestli jsi to neutřel, tak je to někde na zemi. No, jasný. Já si to nechci dát ten spálený vole, akorát. Ale teď si na to posvítíme, Milane, jako jo. Můžete. Ty jsi taky na mě koukal. Jo, všechno. Tady si to zaplatili hodně lidí a chtěli to vidět. To můžete, no. Počkej, já si musím říct nějak stánek nebo něco. To nejde tady toho koně, abych to dělal jednou rukou. To se vysype všude a oni chce dosud, to je mi tady šváby po bytě. Fuj, ty kráva. Počkej. Můžeš nám to točit, jak to vyndáváš? Moment, budu to točit, Pablo, teď jsem ti říkal, že to musím udělat nějako ze stojánkem. Jestli jsi mě neslyšel, nemůžu držet jednou rukou tady to a vyndávat to. Musím to tady nastavit. Já normálně šváby nejím. Jasně, chápu. Ty pičo. Jo, tak nám pak řekni, jak to chutnalo, jaký to bylo, když to spolkl, no. Hele, asi jako ty červy, co jsi žral. Tady to bude hnusnější, ty červy ještě šly, to ještě bylo dobrý. Ale tady ty budou hořký, to bude hořký. Fuj. To bude hořký, tady to, kámo. Fuj, ty krávo, já už nemůžu z toho nafát. Tady mám stánek. Jsem vyndal. Já mám pocit, že se snad tak hejbe ještě nebo. Ty krávo, fuj. Tam máš ještě červíka. Chudák. Ne, to nemůžu. Jo, ty pičo. Ty pičo, to jsou koně. Hlavně nezvracet, Milánku, Hlavně tam jsou piliny, že jo, v tomhle. Hlavně nezvracet, Milánku, hlavně nezvracet. Pičo, aby umřel hlavně ten šváb. To on umře, neboj. Umře, když ho tam hodím? Klehni s tím vozem, normálně. A pak ho tady budu honit, ne? Když Dej ho tam, dej ho do té pánvičky a jak bude utíkat, tak mu žičkou ho tref po hlavě, dej mu potom na tom hřbetu. Ty pičo, ty pičo. Dej mu tou žičkou, víš, po zádech. Utíkaj hrozně. No, dej mu do hlavy s tím jednou. Nechtěj jít na tu ušičku, ty vole. Pojď sem, mrtko. Ty pičo! Pojď sem, ty mrtko. Ježišmarja. Jdem. Ježiši, to je... Ty krávo, co to dělá, ty vole? No, to utíká, skáče.
To úplně skáče ty šváby. Musíš ho hned trefit, musíš být rychlejší než on. Ty pičo, to nejde. Zít. To je tvůj bratranec, kámo, tak musíš ho trefit. Drž hubu. To vyskočí z té pánvičky, to víš, ne? Ale co to dělá, kámo, hele? Ty pičo, bude dobré. Hele, ten tady bude ještě dlouho. To nejde, Pavlo, vzít. Dej ho tam, neboj. Počkej. To bude skákat. Dej ho do pokličky, máš pokličku, dej na něho pokličku. Jo. Ale nevím jak. Ty vole, nevím jak. Ty pičo, ty se chováš jako Ale přestaň! Tak si to zkus chytit. Švába. Ček se vem pinzetu, tvé poradci, kurva, si chláp, no prdele. Jo, ty vole, to je možný, jo? Pincetu. No, jo, to je jenom ženská takhle plaší. Žovu. Pičo, vole. Viděl jsi, ty vole, jsem chytl, vole, jsem vzal šest těch žížel, ty pičo, zežral jsem jak nic, more. Ty jsi to bral do ruky, jo, tohle? Ty jsi to bral, jo, to je švába. No co, more, to jsou šváby, no. Jsi na to zvyklý, jo? Ne. Je to skurvenec, tady šváby jsou fakt odporní zvířata. To nejde s tím nic udělat hlavně, víš co? Já bych to fakt udělal. Ale jsou šváby zvířata, nebo co to je vůbec? Je to hmyz nebo zvíře? Nevím. No to ani neumřel, Pavel. More, dej tam olej, však tě chytne pánvička, co blbneš, že? Počkej. Tak hoříš, more. Počkej. Chudák ten, ty vole, chudák ten. Ježiši. Už je tuhej, kámo, vidíš? Jo, už je mrtvej, už se to... Už je tuhej. Chudák mu už chvařil nohy, hej. Ty pičo, už to nedám. Dej tam olej, Milan. Moment, on tak tam je kousek, vole, ty pičo, to se tady rozsupíká, ty šváby. Jsem tu krabičku celou rozmasakroval. Ty vole, to je kůň, Pavlo. To je kůň. To je hovado, kámo. To je hovado, to je Jestli to chcíš, tak jsi gladiátor, to ti říkám. Tohle, to je hovado. Jestli to chcíš, tak umět, hej lidi, jestli to chcíš, tak je těžký bombardák. To bez prdela. To je fakt hovado. A ty budeš ještě větší, jako, fakt. Smrte. Ale viděl jsi to? Čum, jak je to obrovský. To je, vole, čum. Tak jak, už to křuplo? Ne, ještě ne, kámo. To je úplně měkký ještě, fuj, on je se taková- teprve dělá. To je taková krevetka. Krevetka. Ty piče, krevetka. To je dobrý, Milan. Ty piče, jsem v životě, ty nohy, pičo. Fuj, ty pičo, to je obrovský. Jaj. Smrdí to hrozně. Já to musím dát moje. Když ho tam necháváš ho, ty vole, on že dávno mrtvý tápek, to ty ho tam furt pálíš. Olej to. Olej. Olej. Ty neumíš vařit, viď? Ty pičo. To je obrovský prostě, to je nechuťárna. Ty pičo, ty vole, hej, To musím rozpůlit, kámo. děláš, no na něho zožer. Proč ho mačkáš, ty vole, co děláš? Tak nemačkám ho, ale chci, aby to se udělalo, ne? Tak on už je dávno tuhej, ty blázn, ten už je spálený. Ty pičo. Ty krávo, to ne. Pojďte Praze. Šlak mě trefí, ty pičo. Pičo, Makio, si na něho hodil. Střelec, díky. On na něho hodil. Magi. Ty jsi tam dal stůl. Jo. Hustý. Hej, kámo, jestli ho tak seš u mě fakt zabít.
Ty krásu. Jestli fakt sníh, tak seš borec, kámo. Ty pič. Fuj, jak pavouk, hej. Ukáž, kam jdeš? Kam jdeš, more? Tak to jsem zvědavý. Jestli to fakt sníš, tak seš tu. To jako... To se lidi musí nechat, to je ty ale hezky to je može. To more, ten už je propálený, to už nic není, brácho, to je škvárka. Brácho, jestli to sníš, tak seš zabírat. A doma děláš zkusy, brácho. Hlavně nezvracej, more. Brácho, buď frajer, viděl jsi, já jsem vzal, brácho, a 6, brácho, jsem To zbombardoval. není šváb, to je... Počkej, si připravím 5 ještě. Já už. Spider-Man. Střelec, díky. Spider-Man. Dneska bude z něho třeba Spider-Man, třeba se ráno zbudí a bourák jde na baráku, víš co, úplně. Spidey. Chrobak, no, třeba se zbudí ráno a bude z něho chrobak. Robocop. Tak jo, Milanku, tak hezky dobrou chuť, přejeme ti. Můžu si tam dát rajčátko před tím s tím? Dej si na čátku, dej si. Pavlo. Na to koukám, brácho. Já to nedám. Ti říkám, prostě, jestli to sníš, tak seš bombardák. Chceš jiný úkol, Milan? Dám ti jiný úkol, chceš? Nikam nechoď. A papej. Co děláš? Ne, spolky to. Spolky to, Milan. Nikam nedělím pičovi. Taky jsem to, buď jsme chlapi, kurva. Nejsme ženy, more. Mám nožičky mezi zubama. Bože. Nožičky mezi zubama? Už to můžu vyzvracet. Ne to. Fuj, si zabíjá, kámo. Ono to vystřípí úplně. Pičo, seš borec. Já to tvůj. To se nedá. To seš, hej, to je zabíjá. To je jako... Takýho skurvence zožrat. Hele, ty bys měl jít doma do toho Life Island, nebo tam někam, jak oni to mají. Já bych to nesežal, Milan. Hej, teď ti řeknu pravdu, já bych to nedal. Ty bys to vypnul. Nevypnul bych ti to, ale prosil bych tě tady na kolenou, ať mi dáš jiný úkol. Já bych to asi nedal, brácho. A to ti přísám Bohu. Já bych to fakt nesežral. Ani piču, to ti přísám. Já bych na to neměl. Jej, mrtvý. Extrémně, no. Tak dobrá, jdeme ještě jednou. Je mi zlé. Jsi říkal, že